hajzlnát. Toto je debata o hajzlnatu. Debata číslo 1. Jo, no, takže jo. Tak hajzlnat to je úplně jasný, úplně jde vidět. Že je vytáhli z hajzlu. Jo, že to vytáhli prostě, jasně, plavalo to v hajzlu, vypadá to jako hovno, vytáhli to prostě z hajzlu a říkají tomu hajzlnát. A ještě si jako myslíš, že to bude jaký dobrý, že ráno do toho hovna asi půl pár oříšku, jo. Ještě okolo toho dají pečivo. A teď se tomu říkat croissant. Hajzlnát, croissant, sežán, hajzlnát. Toto je příběh o hajzlnatu. Jeden chlapek spláchl do hajzlu oříšky a croissant. Jo, hajzlnát. A potom byl to seržant hajzlnát croissant. A po čase ano, prostě to byl hajzlnat. Jo, a ještě ano, hajzlnat. Protože hajzl, jakože to je vytáhli ze záchoda a nad jako oříšek. Jo. A nebo je to jako pat a mat, že že to vytáhli z hajzlu a nasekali do toho pata, jo. A nebo mata, nebo to je jedno. Jo. Hajzlnat. Croissant, který se vytáhl ze záchoda. Já. Konec reklamy. Přijďte zas.